tak řekl bych skvělé vítězství, troufám si tvrdit, že naprosto, naprosto zasloužené. Kluci, dá se říct, do puntíku plnili věci, které jsme nabádali před zápasem. To, že Chlumec nastoupil trošku v silnější sestavě, jsem rád, že to kluci brali v potaz a že ten efekt byl obrácený, správný, že o tom větší chtěli podat, lepší chtěli podat výkon, a proto z toho bylo, si troufám tvrdit, naprosto zasloužený vítězství 3-0. No, teď mám Jaroměř, bude zase splněný soupeř, musíme si dát pozor na Gorla pro Třetřiště, mají také slušený čárta. Dnešní zápas dobrý, po dlouhé době si myslím, že některý hráče pochválím a líbilo se mi to. Musím říct, že se mi to líbilo. To kvělo, čeleři. Děkuji. Díky.